V Washingtonu připochodovalo 35 000 unionistů. Jejich cílem bylo obsadit železniční stanici a mít ji jako základnu. Dále pochodovat na jih do Richmondu, do hlavního města konfederace a obsadit ho. Unie si velmi věřila, mysleli si, že se bude jednat o jednodenní bitvu. Z Washingtonu přijeli dokonce i diváci, byli to senátoři a členové kongresu. Očekávali od této bitvy opravdovou show. Přijeli v kočárech, přinesli si sebou koše a piknik, šampaňské, prostě přišli se pobavit. A jak to tedy vlastně dopadlo? Generál Jackson držel linii zděly proti unijnímu výpadu. Čekal na posily, které měly přijít od údolí Shenandoah. Tyto posily měl zadržet generál Patterson. Když generál Johnson dostal dopis od generála Jacksona, neváhal a vyrazil. Generál Patterson myslel, že jde o léčku a nezasáhl. Druhý den ráno zjistil, že pole je vyklizené a už nestihl ani zareagovat. Posily přijeli vlakem, což znamenalo, že nebyli unaveni a v plné síle se mohli vrhnout do bitvy. Generál Jackson provedl takový výpad, že rozprášil vojsko Unie. Prchali dokonce i diváci, kteří odjeli zpět do Washingtonu.